Tak pojďte na Woof Jam. První poletíme tady do té branky a to je vymyšlená jako žebřík. Proletit vrchní, potom do červený. Z tady té branky budeme pokračovat tady do té zavěšený. A tady podél světýlek je tady schovaná jedna branka. Tak tamhle z té vrchní, tak budeme pokračovat tady v tom směru okolo sloupku s desinfekcí na ruce. Tady v tom směru to obletíme, semhle dolů. Tady máme světelnou šipku, která nás naviguje do téhle branky z tohohle směru a okolo sloupku z pravé strany. Tak aby jsme, když poletí někdo pomalejší, tak se poletí vlastně ve stejném směru, takže tady bychom se neměli moc střetávat. Pokračuje se přes tuhletu betu, podél světýlka, přes tady tu barevnou branku a zase do žebříku. 3, 2, 1, go! Pojďte!